Mhm. Ty kousek běž k tomu mikrofonu. Jo? Hm? Jo? Jo, Takový zajímavý, ale tak co už. to je nejosobnější přístup, že takhle. Nejosobnější přístup. Když jsme pohromadě. Tak jo? Tak milí psi parťáci, já vás dneska vítám u dalšího dílu. Jak se to jmenuje? Minisérie Jak z neposlušného chlupáče udělat psího andílka. A dneska tady se mnou je Libor, který má fenku Indy. Vítejte. Vítám. Dobrý večer. Nebo Dobrý zdravím vás. večer. Zdravím vás. Zdravím vás. Tak ještě jednou sám. Já to prostě to. Dobrý večer, zdravím vás, Míšo. To je tak dlouho, že? To je výborný. Děkuji, že jste zavítal a že nám chcete dát. Děkuji, že jste sem přišel a že si přijete podělit se o váš příběh s ostatními, protože vnímám, že může být velkou inspirací jak pro nás, tak pro vás všechny ostatní. Co bylo to, proč jste mě vyhledal? Proč jsem vás vyhledal? Byla problematika s fenkou, kterou jsem si pořídil v listopadu 2023 po uspání mé předchozí fenky. Chtěl jsem klidně i roční, nabízeli mi i 4letou fenku, to jsem odmítl, protože ta dělala nějaké zlobivější kousky, Mhm. kousla dítě do hlavy třeba. A jejda. Mhm. Tak to člověk nechce. To jsem si řekl, že ne. Mhm. Nabídek bylo hodně. Mě díky, že už byl konec roku, tak mě nezbyla žádná dovolená, protože jsem si nemohl vzít štěně, ze kterým bych byl doma, úplně Mhm. malý. Nakonec mě paní ze Slovenska přemluvila víceméně, nebo podstrčila 5,5měsíční štěně, Mhm. které podle ní všechno mělo umět znát. Mhm. A jaká byla realita? Realita byla, přijela jiná paní do Bratislavy, která nejspíš jenom převážela toho psa. Mhm. No, realita byla, říkala, že doma mluví slovensky. Aspoň tak, aby ten pes něco, že slovenština je blízko češtině. Ale na místě to bylo, že pouze maďarsky a německy. Mhm. No, to bylo v pátek, jsem si byl pro ně. V pondělí jsem šel za lékařem, no a volala mi městská policie, mám říct své Mhm. jméno, no. Prostě mě legitimovali, zde jsem v pořádku a žiju. Mhm. Já jsem říkal, ano, jsem to já. A oni se mě zeptali, prostě říkali, že sousedi zavolali jim, že mě ten pes zabil, ne? Mhm. Že mě zakousl. Mhm. Protože oni si pamatovali tu předchozí fenku, ale nevěděli, že mám teďka novýho psa. Mhm. Nový pejsek, nový pejsek hodně zlobilo, nebo ničil, štěkal. Mhm. Nemohl jsem odcházet nikam na delší dobu. Mhm. Bylo to velmi těžké, stresující. Mhm. A jak dlouho to trvalo? Půl roku. Půl roku se to vydrželo. Mhm. Půl roku jsem to vydržel, no. Mhm. Řešil jsem to tak, Tohle tam bude slyšet. To je v pohodě. Ne, takhle mě můžete mít, ale jenom si nehrát tady s tím, protože to bude hrozně slyšet. jo, tak já si Jo? Jo, pojď. Jo. Mhm. A jak dlouho jste to
jste to řešil, tady tu situaci? V prosinci jsem si koupil knihu na doporučení kolegyně z práce. Mhm. To nevadí. A nechcete to spíš jako číst? Nebo je to jednodušší pro vás? Já vařím z vody, no, protože to... Nepamatujte si toho hodně, ale jenom jestli to nebude potom takový jako strukturovanější a plynulejší. Aby vás to tak Asi jo, ale to se budu nestresovalo. dívat dolů. To asi nevadí. Tak my okomentujeme, že to budeme číst a hotovo. Jo? No, jasně. A my jsme si pro vás tady ten rozhovor připravili a aby to bylo smysluplné a rychlé, tak jsme si napsali poznámky. Takže když náhodou budeme koukat dolů, tak je to o tom, že jsme si připravili souvislé a přirozené věty, abyste dostali tu největší hodnotu, kterou od toho očekáváte. Takže Libore, já se vás zeptám, co, jakého máte pejska a co jste řešil? Mám louisianský leopardí pes, Fenku, již druhou. To jsem si pořídil po 16 dnech, co jsem uspal předchozí Fenku při operaci. Mhm. Operace byla, nebyla proveditelná, nebo jak bych to řekl. Jsem se zase zamotal. To nevadí, tak to přečtěte. Normálně tak, jak jste Uspání mé předchozí Fenky. Co ty? Indy je opět louisianský leopardí pes. Poprosil jsem ve skupině na Facebooku louisianský leopardí pes oficiál, zda někdo má třeba roční Fenku. Nabízeli starší, 4letou. Nakonec jsem si vybral od paní ze Slovenska 5,5měsíční Fenku. A proč jsem chtěl trošku starší, že jsem neměl na konci roku už tolik dovolené na štěně, které potřebuje velkou péči. To je velmi rozumné. Využil jsem nabídky paní ze Slovenska, přijel jsem do Bratislavy, Mhm. s paní ze Slovenska jsem komunikoval, ona mi říkala, že pejsek všechno umí, všechno zná, i v tom věku, že všechno umí a že na jazyk, který aspoň trochu rozumí, je slovenština. Na místě předání v Bratislavě jsem se s paní setkal a bylo mě řečeno, že pouze doma mluví německy a maďarsky. Dovezl jsem si ji v pátek. V pondělí jsem šel za lékařkou, za obvodní. Po ukončení návštěvy obvodní lékařky mi volala městská policie. A legitimoval mě. A jestli jsem v pořádku, a jestli žiju. Co se dělo? Pes doma řádil. Jezdila s křeslem, rožinala, zazovala věci, Mhm. devastovala byt, štěkala, vila. A protože sousedi měli o mě strach, proto zavolali na městskou policii, protože si pamatovali předchozí Fenku, která byla trošku větší. Oni si mysleli, že mě zabila. Mhm. Nebo zakousla. Mhm. No, super, super vám tedy. No, nebylo to jediný, to štěkání nebyl jediný problém. Byly problémy s žrádlem, nejspíš měla infekci i v uších a čurala na věci. Mhm. Mám tam říct taky, jak jsem to vyřešil? Ještě ne? Ještě ne? Já to teď vedeme jeden výčet, co Dobře, tam dobře, dobře. všechno, jako s čím. A to není příjemné, že to takhle je,
ale když člověk chce speciálně Fenku, která je starší a všechno zvládá, jak to pokračovalo, tady ta situace? No, došlo mi to, že když mi řekli, že jsem třetí majitel bez té chovatelky, ten pes měl nejspíš nějaký stres z toho, že se předával v tak raném věku od člověka ke člověku. Byla prostě nepříčetná o samotě. Hmm. Povely venku zvládala jakž takž, to jsem se jí snažil učit. Snažil jsem se nechávat třeba 100-200 metrů od sebe, aby si zvykla na vzdálenost mezi mnou, za zatáčkou různě. No tady to její chování byla prostě separační úzkost na druhou. Co to znamená? No, že nerada byla sama doma, nebo jakýkoliv odloučení. Stačilo, když jsem šel do obchodu, například do večerky, uvázal jsem ji a už jak jsem bral za kliku, tak začala štěkat. Mhm. A to byl velký problém, no, že už při takovém krátkém odloučení nastalo tady toto. Mhm. A jak to doma vypadalo? Doma to vypadalo hodně rozkousaně. Mhm. Když to přiblížíte, co to znamenalo? To znamenalo sedačka, madrace, rozkousala, sedačku, madraci rozkousala, boty, ostroj, židle, prostě na vše, co dosáhla. Do dřezu si zašla, tam nějaký plastový krabičky na jídlo, všechno prostě, co bylo možné. Křeslo, vytrhala molitan z křesla. Mhm. Záclony, kytku, velkou palmu rozštípala. Mhm. To zní extrémně náročně pro jednoho člověka to zvládnout. Na úklid hlavně, no. Mhm. Jak se to zřešil? Řešil jsem to, ještě to můžu říct, jak jsem měl u těch známých. No, můžete. Postupoval jsem různorodě. Dostal jsem nabídku od mojí kamarádky, která se mnou pro tu Fenku byla, že může být u nich. Nabídky jsem využil, Mhm. ale bylo to možná mnohem víc stresující, než kdyby byla u mě doma. Mhm. Pro koho? No, pro všechny. Aha. Dobře, děkuji. A jak to Jak vypadalo? pro tu kamarádku, pro jeho tatínka, pro mě a pro jejich Fenku a pro moji Fenku. Mhm. A co se dělo? No, všechno tam ničila. Opět. Mhm. Sice neštěkala, ale ničila. Smetáky, boty, deštníky, Mhm. svíčky, dětské hračky, Mhm. všechno, na co přišlo. Mhm. Čím myslíte, že to bylo? To není tím, že člověk s ní nechodí ven, že má extrémně energie, že byste se jí nevěnoval. Strachem. To je strach z odloučení. Mhm. Že jsem se zbalil a šel pryč jen tak. Mhm. Rozumím. A jak to teda, když takhle, když byla u těch, když byla u těch, když byla u té rodiny nebo u té kamarádky, tak jak to tam probíhalo? Jak dlouho jste to takhle řešili? Zhruba 3 měsíce. Ráno jsem ji tam přivedl, vyvenčil jsem před barákem jejich Fenku, tam jsem mu nechal
A šel jsem prostě do práce pryč. Nic, jenom jsem mi řekl, No, že jsem ji nechala. že jsem mi nechal o samotě s druhou fenkou. Mhm. Počítal jsem s tím, že to bude lepší, ale jakmile i ta fenka šla někam s majiteli, když oni neměli možnost tu mou fenku vzít, tak začala štěkat. Mhm. No, majitelé mi volali docela často do práce, nebo informovali mě, co všechno tam zničila, ať si připravím po cestě něco, koupím zničené věci, třeba Mhm. noviny, roztrhala jim smlouvu od domu, co přišlo poštou. Mhm. A potom se dostala na půdu, tam zničila spoustu potravin, Mhm. některé dražší věci i nářadí. No potom jsem si řekl, že už by to asi stačilo po té půdě, Mhm. protože to už přestáhlo i mou trpělivost. Tomu rozumím. To zní jako hodně finančně náročné a energeticky náročné se s tím nějakým způsobem vypořádat. Ano, oni po mně, protože se známe s nimi za 25 let, je znám ty lidi, tak oni říkali, můžeš si to odpracovat, nechceme peníze, tak jsem s nimi jezdil na chatu různě pomáhat Mhm. se stavbou. Bylo to příjemnější, protože člověk byl venku, ale časově a fyzicky náročné. Mhm. To se vyrovná třeba tak, mohlo to být obsahovat třeba 12 000. Mhm. Jo. A vy jste zmiňoval, že Fenka, když jsme se setkali poprvé, tak jste zmiňoval, že Fenka vám zničila celý nábytek, všechno, že vlastně tam vám zbylo daleko méně věcí, jenom ty nejnutnější, které potřebujete používat. Ano, Takže jako nějaké finanční zatížení toho, co jste všechno, čeho jste se všeho potřeboval zbavit. zbavit, aby to přežilo. To bylo třeba 15 000, 20. Mhm. A jak dlouho takhle jste to řešil? Nechal jsem to takzvaně vyhnívat 10, 11 měsíců celkem. Mhm. Ale to neznamená, že jste nehledal nějaký způsoby a pomoc. Zkoušel jsem prvotně i na internetu rady, na YouTube. Něco tam bylo, ale neúspěšné. Mhm. Podle toho se nedalo prostě nic vyřešit. Tak kniha, co jsem si koupil, tak mi pomohla stáhnout 9 hodin štěkání, z 9 hodin štěkání pouze na 3 hodiny. No. Mhm. Ale to bohužel bylo v inkriminovaný čas, což je, což je před 6 hodinou, když jsem odcházel do práce, bylo to stále rušení nočního klidu. Mhm. Lidé si stěžovali, volali na úřad, volali mě, to byla pěkná zpětná vazba a ptali se mě, co hodlám dělat. Mhm. Tak jsem začal brouzdat po internetu, hledat možnosti další, nejen koukáním na videa a čtením knih. Mhm. Narazil jsem na Míšu, Jasně, já se na vás lidi, no, můžete. jo, No. na Míšu Drábkovou. Eh, Dobře, tak já se zeptám. A, proč jste mě tedy, je jasné, proč jste mě vyhledal, ale proč vás zaujalo zrovna moje? A, ještě jednou? no já to tam... No, jo. Dobře, tak Tak na jakou otázku jste to odpovídal proč tedy? jste vyhledal právě
Dobře, tak jo. A proč jste vyhledal právě mě? Chtěl jsem člověka, který zvířatům rozumí, který má jiný přístup než všichni ostatní, kteří mi říkali, což si vzpomínám, že mi říkali někteří lidé, abych to obsedával do klece, což se mně nelíbilo. To rozhodně ne, protože ten pes by se tam zbláznil, nejspíš v té kleci. Potom další verze byl elektrický obojek proti štěkaci. To taky není rozumná verze. A hrozilo to, že bych toho psa musel dát pryč, Mhm. pokud bych to nevyužil Míši. Už jsem byl na té cestě rozhodnutý to udělat. Mhm. Ale to tak laskavý člověk jako vy asi udělat nechce. Ne. Nešlo to. Ani Mhm. bych to nedělal. Člověk se nesmí vzdávat. A je skvělé, že jste se nevzdal. Že kdo se vzdává, nevyhrává. Správně. Skvěle. No, Je tam ještě něco, co chcete jo, pomoct? Mhm. Jo. Uh, je to tam ještě k tomu, nebo ano, můžeme pokročit dál? je to tam k tomu. Tak pokročit. S paní Mišou jsme absolvovali zhruba 2 Setkání. setkání. Seance. Tak si vypadalo. Nemůžete klidně říct společně, když natáčíme ten rozhovor společně, tak oni uvidí, že jsem tady vedle, že jo? No, uvidíte. Ještě jednou. Jak? No, setkání, jsme měli setkání, jo? Taky místo seance. Jo, tak jo. Mhm. S paní Mišou jsme, No, jasně. s paní Mišou jsme absolvovali celkem 2 setkání, při nichž mi vysvětlovala a pomohla pochopit celou problematiku chování Indiany do detailu. Mám to zkusit nějak rozvést, protože... To bylo všechno? No. Super. A teď mám teda mít otázku já? Klidně. A co tam je za otázku? Jak se změnila situace, jak to vypadá dnes? No, super. A jak se změnila vaše situace po těch našich setkáních? Situace se změnila, že se obrátila k lepšímu, k výbornému. Při odchodu do práce vlastně kamkoliv, vše Indiáně vysvětlím, jak mi to řekla Míša. Vše spočívalo nejspíš jenom v přístupu, který mi Míša vysvětlila. A já jsem to byl schopen aplikovat. Mhm. Vše bylo velmi podrobně a trefně. Funguje to. Nebo zafungovalo to. Ještě jednou, zafungovalo. Zafungovalo to. No a to je šťastný, že to zafungovalo. Jo, to jo, ale tak Já vím, že to stresuje tohle, ale s tím si nedělejte hlavu. Jenom vlastně je potřeba říct, jakou z toho, jaký z toho máte pocit, jak to fungovalo. fungovalo to skvěle. Protože do té doby, než jsem poznal Míšu, tak jsem neměl přístup k tomu zvířeti takový, jaký mi ukázala, jak bych měl mít. Mhm. Což si myslím, že ona mi ukázala velmi dobrý přístup. Který by měli aplikovat
lidi místo řvaní, místo jakýchkoliv trestů. No, klidně povídejte, já to budu stříhat. A hlavně mluvte se mnou. Jo, jakože ono my to sice natáčíme, ale tam je normálně rozhovor mezi náma. Mhm. Jo? Takže jak vám pomohlo to naše setkání? Klidně od začátku. Vy jste měla tak krásnou zpětnou vazbu do toho telefonu. No, Tak to jenom teď řekněte mně znova, jako kdybyste mě to říkal, když jsme mluvili tak já to společně. musím ale přečíst. No Jo. tak to musíte přečíst. Situace se změnila, že se vše obrátilo k lepšímu, k výbornému. Při odchodu do práce vlastně kamkoliv vše ideálně vysvětlím. Body a formulace, jak to mám podat, mi řekla podrobně a trefně. Zafungovalo to. Dnes to vypadá tak, že když sousedy potkám na chodbě, nebo se jich ptám, zda je klid, odpoví mi, že jsem snad čaroval. Já jim odpovím, že to byla odborná pomoc specialistky pro komunikaci se psy. Je klid. Občas sice štěkne, ale ne souvisle a dlouho. Maximálně do 15 minut. Ani ne. Mhm. No, na to, že si pamatuju, děkuji. Na to, že si pamatuju, jak jste mě ukazoval kliku od okna ve 3. patře, že si Indy chce otvírat okno, že chce vyskakovat, že se teď vlastně na obrázku můžeme podívat i na to, jak to vypadalo, jak kůlnička na dříví, ten váš byt, tak mně přijde, že když jste mě potom dával zpětnou vazbu, že po našem druhém setkání je to mnohem lepší, že Indie je klidnější, vy jste klidnější, že už není nic v nebezpečí, co je doma, tak mě to bylo... tak jsem cítila, že jste udělali extrémní pokrok, i vy dva společně. A měla jsem neskutečnou vděčnost za to, že jste s tím dokázali tak rychle pracovat. Bylo to naprosto úžasné vás vidět, jak v poměrně krátké době, což bylo vlastně asi 2 týdny, že, co jsme společně měli opakovaně ty setkání, se mohla ta situace tak zlepšit. To je, si myslím, o kvalitě, kdo za vámi přijde a jak vám to podá. Co vám děkuju. Co vás na tom našem setkání nejvíc zaujalo? Váš přístup. Váš Mhm. skvělý přístup jak ke mně, tak i k tomu zvířeti. Mhm. A v čem se to lišilo takhle, když jste viděl ty rady, tak co bylo to, co vám nejvíc pomohlo? Pomohly mi pouze slova. Ne vaše slova, která mě vedla, jste mi řekla jednotlivé body, o které jsem vás požádal, které jste mi potom poslal e-mailem, Mhm. jsem si vytiskl a aplikoval jsem to na ně. Bylo to Je, pokračujte, to je v pořádku. A je to prima. No, nám to řekněte, jaký to byl? Bylo to osvobozující Mhm. od toho stresu, který byl. Mm, Bál jsem se jít i do práce občas. Teďka už jdu s klidnou hlavou, s pocitem bezpečí, že ten pes tam je v klidu. Mhm. A jak to snáší Indy?
když se vrátíte zpátky z práce nebo odnikud? Snáší to dobře, velmi mě vítá, postupně ji nechávám některé věci dole, jako jsou staré boty, testuji, jestli ještě má zájem je kousat, nemá zájem je kousat. Eh, Vlastně ona si teďka přitáhla ve čtvrtek, když jsem přišel domů, prádelní koš. Dříve by to rozkubala, ale tu mikinu si pouze vytáhla a ležela na ní. Mhm. Krásný. Takže teď už nic není v nebezpečí. Ne, ne, už není nic v nebezpečí. A jakou vnitřní změnu jste pocítil v tom, a ještě jinak, jakou vnitřní změnu jste pocítil po těch našich setkáních? Dělo se tam mezi vámi a jindy něco jinak? Ano, když vstávám, nebo když ona slyšela, že já vstávám, nebo probouzím se, tak dříve za mnou furt chodila a vrtěla ocasem, ale teď je víc v klidu, nebere to tak vážně, to moje vstávání. Mhm. Dobře, ale to neznamená, že není radostná, Ano, nebo... je radostná, ale už se tak nehrne na mě, že by mě prostě poskákala Mhm. hlavou. Ano, protože tohle byla její další nezvládnutá věc a to byla její přehnaná energie, když někoho viděla. Teď už je to lepší. Teď už se to snažím držet na úzdě, podle povelu od vás, jak to psa spíš sklidnit, než ho uvést nebo vyhecovat, Mhm. což já umím velmi dobře. No. Mhm. To nám někdy hodně jde, že jo, my máme rádi, když jsou radostní. A na druhou stranu ale je úžasné, že jste jí dokázal takhle pomoct, protože i věřím jí, to pomáhá v tom, aby zpracovávala svoji nadměrnou energii správným způsobem. Mhm. Mhm. Tak, teď máme 4, že? Um, Jo, to jsme už trošku to mhm. Tam něco, no, co jsme ještě neřekli. nezničené, zdi neroztrhané a nerozkousané věci postupně nechám. Jo, to. Mhm. Tak to můžete klidně ještě jednou přečíst, ať to je takhle ucelený ten zisk. Mhm. Teď. Mám to přečíst s tou Mhm. otázkou. Nemusíte jenom, no, nebo jak chcete. Já to pak vystříhnu, co bude navíc. Co mi naše setkání přinesla? To, že můžu být v klidu při odchodu do práce, nikdo mi nevolá a nestresuje se situací, co se děje v bytě, když nejsem přítomen. Přineslo mi to takzvaně klid v duši. Nezničené zdi, neroztrhané a nerozkousané věci. Postupně nechávám staré boty na test, zda je rozkouše. Už je nebere a nekouše. Už nic není rozdrápáno a zničeno. Nauka o tom, že klec je velmi potřeba, Klidně si začněte znova, já to pak vystříhnu. to nepřečtu. Není potřeba a ani to, že pes musí jít pryč, a ani Celkově. to je možná jako blbost. Nauka o tom, že klec není potřeba, ani to, že pes musí jít. Možná můžete říct, zjistil jsem, že klec není potřeba, pes nemusí jít pryč, Jo, když se no, o tak něj já to. člověk stará. Mhm. Zjistil jsem, že klec není potřeba a ani to, že pes musí jít pryč.
Co si na Míši nejvíc cením? Proč bych ji doporučil? Proč byste naše setkání doporučil? Protože si na ní cením to, že mi pomohla dostat klid do duše u mě a u Indy. Ještě jednou, klidně to řekněte mně, jo? Protože naše setkání, vaše setkání nebo setkání společná nám s Indy pomohla svými slovy. Co vás tam nejvíc zaujalo? Co se na tom nejvíc ceníte? No, Míšin přístup mi pomohl dostat klid v duši a vidím, že na to zareagovala i Indy, že je celkově klidnější. Mhm. A nemusí pryč. Nemusí pryč. Mhm. To mi dodalo v životě větší rovnováhu, než jsem si dokázal připouštět, že by to tak zafungovalo. Je to prostě velký pokrok v mém životě. Míša mi pomohla svým přístupem a svou trpělivostí. Se mnou, protože i se mnou pracovala. Je to vždycky o partnerství a se mnou bohužel žádný z parťáků to nemá lehký. I se mnou velmi zapracovala. Na druhou stranu vás obdivuju v tom, že jste vytrval, že jste pejska nedal pryč, i když to vypadalo fakt beznadějně. A moc si vás vážím. Indie je úžasná a jsem vděčná, že mohla z takových nepříjemných začátků se dostat až k vám, k člověku, který se o ní s láskou stará. I když s tím měl finanční náklady, i když s tím měl skutečně emoční zatížení, extrémní stres. A jsem ráda, že jste vytrval a že jsme se mohli setkat, protože to, jaký pokrok jste udělali oba dva, je až k neuvěření, co se může za jenom prostě pár hodin společných dít. Děkuji vám. Já děkuji moc, ale to je jenom o přístupu. Co tím myslíte? O přístupu ne fyzickém, ale jak mě někteří podsouvali, ale o mnohem jednodušším, o mnohem jednodušší práci ze slovy, jak to udělat. Já to chcete říct. No, klidně říkejte, já to velmi přijmu. No, ale jde to na to dobře. No, já už jsem se ztratil. To nevadí. Jo, jakože a s tím uměním komunikace, které jsem vám ukázala, že to nemusí být jenom o slovech, ale je to o celkovém vztahu. No, musím si to napsat. To klidně napište. Tak jedem. Jedem podát. Jo, tak teďka je to je na stříhárně teďka, ne? Jo. No, jenom od srdce řekněte, co vám tam zafungovalo. Já si do toho potom začnu motat prostě. Aha, dobře. Tak jo, tak co chcete mi říct? Tak já No to, co jsi říkala. Už se asi nepamatuju. Jo. No, že jste... No tak já tam napíšu její a vědění mi pomohlo se posunout k přístupu k mé již hodné fence. Jo, váš. Bavíte se mnou, tak váš. Ne její. Protože s tím vedle vás. Váš. Mhm. Váš a vědění mi pomohlo se posunout k přístupu k mé již hodné fence. Jo, ona je to zlatíčko a já jsem vděčná, že jste společně udělali takovou velkou práci a pevně věřím, že se vám bude dařit i ve všem dalším. Děkuji moc za pomoc. Mnohokrát vám děkuji, že jste přišel promluvit o vás a o Indy, protože věřím, že to bude velmi inspirující také pro vás, kteří máte možná pocit, že neexistuje
varianta, jak se dostat z vlastních trablů. Ale ona vždycky existuje, když jsou tam dva. Člověk a jeho úžasný pejsek a když se snaží k tomu, aby si porozuměli pro každodenní život. Těším se na vás u dalších příběhů. Naschledanou. Super. Jo, krásný. No, ale tak to není možná úplně jako ideálně, protože je to lehčí napsat, Mhm. než to potom tady, To ano, to ano, to je pravda. já to neumím prostě. Napíšu cokoliv, Mhm. ale neodvykládám to úplně takhle. Mhm. Jo, ale to je jenom to tréninku. To je jenom o tom, aby člověk jenom si uvědomil vlastně a přirozeně začal mluvit, protože tady jako není nic, co je špatně. Takže cokoliv řeknete, tak je to dobře. Já jako běžně venku s lidima mluvím, jo, Mhm. ale ta improvizace, to prostě si tam odfrknu jako Jako cokoliv, že jo, tak jo, tak ti to tam nechám, tak jdu dál. Jo. No, Jo. tak já těm lidem furt ty 40 dávám, jo, a to je prostě praxe. Mhm. Tu se zastavím s těma pejskařama, nepejskařama, vidím tam staré babičky Mhm. nebo tohle, když sedí v parku, jde třeba na mě s vozíkem a Mhm. ona, co na mě vidíte? Mhm. Po druhé mi říkala, takový mladý muž. Mhm. Já říkám, já jsem viděl, že jste byla sama. Ona byla Mhm. tam u domova důchodců v Obřanech, No. v Maloměřice. Mhm. Jo. Takže já to takhle s to lidem dávám a oni jsou potom jsou rádi. Mhm. Jo, jo. No, vidíte to. A když mluvíte s lidma, tak se mnou tady ten rozhovor, aniž by to tam jako bylo, tak... To je zase jiný, to už člověk se musí na to soustředit. To je jak s tím braním té krve. Mhm. Když dostanete ráno, kterou nečekáte, No, je to jiný, tak vás to hodně bolelo. než když čekáte něco. Jo, jo, Do té jo. očekávání, že? No, jasně. Jo, chápu. No, Mhm. Rozumím. No, to tak je, no. Když se člověk snaží a chce to dělat maximálně dobře, tak je pak ve stresu. To jo, chápu. no. Jo. Ale děkuji, že jste si na tom dal tak záležet, protože opravdu je to něco, co by lidi měli vědět a já jsem vděčná, že to budou vědět, že to jde. Ještě možná mě napadla jedna věc, že jsme se tam bavili o tom, uh, jo, a ještě tam byla jedna otázka. Zkuste to dát ještě stranou a jenom mě řekněte, uh, nemusíte stát. Čím se lišilo to naše setkání od nějakých jako klasických výcvikových rad? Klasické výcvikové rady mně připadají drillem Mhm. do úmoru, když se ten pes sice zaměstná, ale alternativa vaše je mnohem lepší, protože jsem to nikde takhle to neviděl. Mhm. S tím přístupem a jednáním, jak k člověku, tak ke zvířeti. Mhm. Super, děkuji. To bylo výborný. No. No, tak to řekněte ještě dál. Jenom se s tím nehrajte, to tam není slyšet. No, tak to klidně pokračujte. To není, a čím se potřebujete vyceknout? Dalším jako pobytkou. Mhm. Jo. Dobře, Já se takže, ještě napiju. no, to máte vodu. No. Takže vám mám dát jenom otázku, jo? Nebo něco, Jo. Dobře. A když... super. A když byste měl být trošku konkrétnější, o čem to setkání bylo? setkání bylo i o porozumění, které jsem dřív neměl vůči i lidem možná, že dokáží
zapůsobit na to zvíře Výborně, výborně. úplně obráceně, než jsou klasicky výcvikové, výcvikové formy. Nebo... Mhm. To znamená, že nejde pouze o nějakou striktní výchovu nebo používání metod, ale je to orientované spíš na člověka a na pejska jako na partnerství. Ano, Mhm. Dobře, ne, protože ono... tak je to si myslel, no? Říkejte, takhle. No, a Ne, nebo si to vám teďka ne, já už nevím. A co jste chtěli říct? Že třeba si to, až bychom tu nebyli spolu, tak bych to zase jako nějak vykoumal něco, protože ono to, Mhm. no, Jo, a já myslím, že to je naprosto dostatečné. jo. Mhm. Jo, to bude výborné, že to je Já třeba, když naprosto. odejdu od člověka potom, tak Mhm. potom zažiju třeba si nějakou situaci, tak si to sepíšu třeba někdy, Mhm. no, Mhm. třeba v rýmech aj. Aha, rozumím. Dobře, mhm. No. Tak milé. A, ano, já to zkusím sestříhat, jestli to půjde, tak to necháme. A pokud by to náhodou nešlo, tak si to jenom zapíšete. Já, Upravím si to a bude to prostě čistější. tak, můžeme to buď natočit znova, což by bylo jako milé. Pokud ale to nepůjde, tak uděláme to, že tam dáme fotku Indy a vás, normálně jenom jako na to video, a vy to jenom budete číst a já vám tam budu dávat jenom třeba psaný otázky, abyste to mohl v klidu přečíst a vlastně neměl jste stres toho, že to bude nějak takhle. Tak já potom propojím jenom zvuk s tím obrázkem. Jo, a nebudeme se o tom bavit my dva, ale bude to takový, že tam dáte jenom vlastně zpětnou vazbu na tu otázku. Jo, i takhle se to dá dělat. Jo, super. Ale děkuji moc za snahu. Bylo to fajn? Už teďka víte, že to je v pytli. Ne, ne, to já nemám tak. Já to